Před 6 lety jsme přesně na tomto místě, tenkrát doslova na zelené louce, natáčeli se starostou města Rudná Lubošem Kocmanem o tomto projektu poprvé. V tomto místě by měla být nová moderní kapacitní jídelna, o kousek dál nové šatny a v prvním patře by měla být víceúčelová sportovní hala. My jsme měli už připravený projekt, měli jsme nápad od roku 95 a vlastně začali jsme ten projekt pozvolna realizovat díky vizím a odvaze rudenského zastupitelstva v roce 2015, kdy zdaleka ještě nebylo zřejmé, jestli vůbec takový projekt půjde ufinancovat. Nicméně šli jsme do toho, připravili jsme se, podařilo se připravit jak studii na třetí fázi, tak potom projektovou dokumentaci. V roce 2017 se podařilo vládním představitelům připravit dotační program na rozšíření základních škol kolem Prahy. No a my jsme byli jedni z prvních, kteří ten program využili, začali realizovat a dneska to, co tady vidíte, je výsledek té zhruba 4leté práce intenzivní, abychom tu školu dali dohromady. A už o prázdninách se povedlo zdemolovat starou část budovy, starou jídelnu, staré šatny. Už jsou hotové základy a zhruba za rok v tomto čase by tam mělo přibýt dalších 8 učeben kmenových, 8 kabinetů a 3 učebny odborné. Pak by snad projekt měl být hotový a snad budeme doufat, že na nějakých dalších pár let budeme mít školství v Rudné vyřešené. Dámy a pánové, nastal ten slavnostní okamžik, sice není 11.11, je 11.23 a já poprosím, abychom slavnostně přestřihli pásku a tím otevřeli toto přístavbu. Takže poprosím, já jsem strašně ráda, že se ze státního na těchto několik etap uvolnilo postupně až 4 miliardy, tak jak bylo řečeno, v tuto chvíli je to něco přes 150 milionů. Až postavíme druhou etapu, tak se sem vyjde až 1000 žáků. V této chvíli uzavíráme první etapu a v té etapě jsme postavili jídelnu, šatnu, tělocvičnu a od tvých dob se nejenom zvětšil počet žáků, ale taky se zvýšil počet učitelů. Když jsem sem kdysi před těmi 35 lety nastoupil, tak nás bylo ve sboru zhruba 20 a dneska je nás 64. Tak obec Krášnej dodává do této školy řadu svých žáků, zvyšuje tady v podstatě tu úroveň ty výuky. Tím, že do každé třídy dodá nějakého inteligentního žáka, stejně tak, jako dodalo kdysi mě do tvojí třídy a tím se zvýšil vlastně ten průměr inteligence v té tvojí třídě. Diáčáci učitelé zde žijí podle pravdivých zásad. Vytrvale hledají pravdu, poznávají tebe, jediného pomoce pravdy. Prosíme toto skrze Krista, našeho Pána. Když jsem nastoupil jako ministr financí v roce 2014 na ministerstvo financí a zjistil jsem, že je obrovský nedostatek kapacit škol, mateřských škol kolem Prahy, tak jsem za 5 měsíců, už červnu 2014, vytvořil speciální dotační program. Pan premiér, když má dneska dorazit, že? To jsou naše premiéři, které mám přijít, díky
starostům z Prahy Západ a Prahy Východ, kteří měli statistiky a demografické výhledy na to, že dětí bude v budoucnu přibývat a že je potřeba škol právě v Prstenci v okolí Prahy za minimálně 2 miliardy korun. Tak s touto statistikou a s touto studií jsme šli do poslanecké sněmovny a poslance jsme přesvědčili, že obce potřebují pomoci s výstavbou základních škol a to se také stalo. Příklad už jsme viděli v Chýni, kde máme novou školu. Do těchto obcí se stěhují stále více mladé rodiny, takže ta potřeba infrastruktury týkající se mateřských a základních škol bude dlouhotrvající a bude to vyžadovat samozřejmě velké finanční prostředky.